Zdravím všechny, tady je Melfice, zavítám vás u předposlední části naší Let's Play série na Plague Tale Requiem. No, uteklo to docela, no ne úplně rychle, ale všechno jenom končí, víš co, blížíme se k luxusnímu ukončení, pena hned. Hrabě je trošku jakože rozzuřený od té chvíle, co Emilie byla sežraná, víš co, a tak si musí papat, víš co, pohodka. Jdeme na to. A ta misia jako takhle s tou rukou už bude chodit do konce hry, nebo jak to funguje? To je háj. Shoulder. We have to fix it. Do it. Don't move. It's gonna hurt. Co si myslel, že bylo vykloubený, no? Jestli držela rameno. Are you all right? Come on. A Hugo teď hraje jako hlavní roli NPCčka, jo? Nebo? Je furt takovej vadnej teď. Hugo, let's go. Já právě nevím, jestli je zasáhlej tím, že mu umřela ta máma, což bych pochopil, jo. On se mě ani nedrží za ruku. A nebo prostě, že přišel na nějakou další fázi, já nevím, až, ale každopádně jede bombí, víš co. Hele, luty, náhne, bome, bum! Něco šťavnatýho. Tak, a teď vyrobíme si úplně všechno, co budeme moct, jo, teď, úplně na max. 10, výborně, jo, všechno po 10, jo, dobře. Tak a teď budeme sbírat všechny materiály, které uvidíme. Pena hned, to jsme měli udělat už předtím. Jsem to tam neměl nechávat, ale nevadí. A to je nějaký secret room? Ale tady možná ne? Ne? Teď tam se dá projít. Počkej, tak možná tady z druhé strany? Trošku to zkusíme prošťourat tady. No Tak to nebylo tak těžký. Au? No pome! Zbytky 10, krása! Čus, jenom my. No, možná bude mít ještě jeden upgrade. Kaž to. Vypadá to, že jsme pěkně na suchu. No, co se týče toho kodexu, tak tam máme nějaký ty hezký pírka, už se ani nemůžeme vybrat, jaký chceme použít. OK. No, tady asi ten suvenýr a tady zbývá poslední. Zkusíme ho nemysnout. Jo, ale pochybuju, no uvidíme. Zbývají nám tak 2 hoďky do konce, což vidím tady s ten partík na těch 30 hoďky a pak dojedeme ten zbytek, no, ten konec, to bude zase hodinovka. Stejně jako v jedničce, úplně nahned, víš co. Look, up there, an opening, it's our way out. How do we? The upper floor, there may be things up there we can use. I'll look. Dobře, no, tady už vidím. Try to bring him back. However you can. Please. No to nepůjde, jasný. A prosím tě, buď kousek odsaď. Ale já nevím, kudy jít. Já jsem staklej. Tak to bylo easy, dobře. No se stačí třeba podívat, víš co? Wow. Ale Lukas neví, co s ním je. To bude kvůli tý matce určitě, no, je to jasný. A dává to i smysl. Ne, to má být opačně. Já tam potřebuju. Krásná práce. Rychle spěchám, autobus jede. Kam s tím jakože? Co? Já ani nevím, co dělám, já vůbec jsem nevěděl, jako co to, co? Jako... Pirit, jo. To je na co pirit? Nevím. Co je tady? Suvenýr. What a mess. I can't
do this. Please. I can't. Help me. Lord. Stop. Stop. Stand up. Stand up and go. Já jsem vůbec opěrně, že jsme přišli o vlasy. To je divný, no, ona měla vždycky ten culíček. No, co? Culík až k prdeli, kůža. No, pecka. No, taky přijde, že tady ten, jakoby, tady ten příběh, jakoby druhý díl, je takovej víc temnější než v jedničce, no. A je škoda tý mámy, protože si moc nezahrálo, no. Mělo tam být toho víc, škoda. Co si stalo? Já jsem to neviděl. His mind is extinguished. I think it's not just the shock. It's the macula. Jo, dobrý. Že to je. Coming back. Not yet. Let's use this thing. Come on, Hugo. Já bych ho držel, jakože bych se ho omotal lanem a bych šel s náma. Amicia, let's push and see what's behind. Did you? Extinguish the flames. We saw those things inside the carrier's tomb. It will kill the sun. What? Sun killer. The light devourer. It's the nebula the old texts talk about. It's real. I'm home. No. No! This isn't home. Hugo, look at me. It's not him, Amicia. It's the macula talking, trying to fill the void left by your mother's death. I should have saved her, but we can still finish this. You hear me, Hugo? We can find that bastard count and kill him. No, enough. Amicia, we need to leave this damn rock. Ale já potřebuju revenge. Oh. He's drowning. Amicia, focus. You need to push back. Talk to him. Keep him afloat. He needs you. Alright. Alright. Jako mě by strašně zajímalo, co bychom bez toho Lukase dělali. To je bez něj, to asi nic, no. To můžeme normálně projít, ne? Protože on má tu maku. Tak ne. Ne! Oni ho stejně žerou. Tak já, počkej, co? A co mám dělat? Co? Můžu projít? No nemůžu. Jdou po mně. Tak musíme vymyslet něco. Co? No ty vole, a dost. Dej mi to, jo. Mě to napadlo, ale ne hned, jo. Dobré. On řekne, jsem doma, ale furt jdou po nás, tak co to je? Ten to nedal, pár metrů, brácho, ti stačilo. Škoda, ty vole. Co? Ty jsi to spolkla? Tak to je nechutné. Stay cautious. There's more. I
Oni tam mé plavou jak... Jak nějaký velký pulci, víš co to vypadá. Ne, tou matkou, tou tý smrti, tou smrtí tý jeho matky, to je asi zatracený. No, říkal, Hugo je zatracen. Tady se to potvrdilo. No. Já už nemyslím, že to bude úplně pozitivní konec. No, ale uvidíme, víš co. Každopádně jsem hodně zvědavý, no, tak ten to určitě nedal, tady ten frajer. Tak to je smutný příběh. Já nevím kam. Zkusíme jít doleva. Co? Mě vyhasla louče! Vůbec nemám zdání proč, jo? A i když jsem prák, jsem si vybral levou, víš co, aby to bylo férový. A prostě tam tudy nemůžu. Hele, ona se tady... Jo, ono to praskne, tak se objeví nějaká bílá tekutina. A jakmile přes ní přejdu, tak umřu. Dobrý, ne? Takže na to si asi dávat bacha, nebo si myslím, že to je ono. To je přen, ty vole, to jsou jatka, kolik těch brachu. Co to je? No ale ty jsi tam nechala tu louči! Ne! Co on mi pomohl? Tak tomu nevěřím. Dobrý detail, pěkně. Se skočit, rychle! Ale to vůbec není hezký, co se tady děje. We're not done yet. We should go. Yes, I'm ready. We still have to reach the harbor. Tak jo, tak jdeme, no. Takže tady to se nikdy nestalo, nikdy jsme tam nebyli, jo, a rychle pryč.
Nechci vědět, co to bude, až to praskne. No. Ale Sun Killer, a on jak se podíval na tu oblohu. No. Neumím si představit, co to bude. No. Wait. The village. There's something wrong with the sea. The land is gone. It's me. No. I did this. The rats did. I did it. No. The Count and Countess did. Let's go. No, jsem zapomněl na toho hraběte zase. Tak kde je všivák? Já chci luxusní 1v1 a znovu líp. Jo? The Tremors brought those bloody eggs out in the open. Yes, they're still here. Always. Always in my head. Hugo. Let him, Amicia. You are not in charge. I am the one in charge. You obey me. Hear me? You obey me. Nefrajer. I think they heard you. No. I've never seen you do that. Frajer. Jo, protože to bolí. Frajer jak svině. Luxus. Jedem. Tady to vypadá nějaký action. Mi neříkej, že tady najednou budou vojáci. Co by tady dělali? Prostě tam ti hoří město a ty bys byl... No jasný. Dobrý, ne. Jo, zkusím obejít. Jo, aha, my musíme jít tam tu... Počkej, tady. Jo, dobrý, máme dvě cesty. Zkusíme je nezabíjet, víš co, oni za to nemůžou. Jo? Dobrý večer, šéfe. Ty vole. Pěkně. To šlo obejít? Nešlo. To je další. Zkusíme to projít úplně na pána. V klidu, víš co, žádná hoňka. Hele, tady šípy. A sakra. To nebude pěkný. Jo, já nemůžu vlastně, jsem vždycky poslal někoho luxusně s tím, aby zapálil někdo ty rostliny, a teď to nejde. Jsem se na to nějak zvyk. Dělej, než se bude vracet ten voják. Teď kudy? Jo, už se vrací. Ne! Pojď! Kudy teď? No, dobře, tak tudy ne. Tady nahoru. Co mě se to bez seklo? Já nevím, jestli jdu dobře. Asi ne. No, a sem nemáme jít. OK. Jsem myslel, že jdeme dobře. No tak proti tomuhle nic neudělám. Počkej, brácho. Jdem takhle, jo? Děkuju, že jsi počkal. Já si vezmu tady bednu. Tak. Tak teď kudy? Jo, tady, tady to mám použít asi, ne? Jo. Ty vole, já se bojím, že by mi dal instakill normálně. Pěkně. Já se moc omlouvám za ty dropy, prostě to většinou hopsne, no. Nedá se nic dělat. Já jsem vůbec rád, že to rozjíždíme, jo. Jak jsem říkal, budu rád, když to dojedeme na stejném kompu, víš co, no. Our Countess is dead. I heard the Count is so devastated he won't even be there for the hanging. They built a gallows on the harbour square for Arno.
They're hanging the walls, damn them. I wanted to see that. Yes, me too. He's not dead. He needs us. We don't have time. We must go. Really? Even after what he's done? All right. We need to reach that. Bude ten jeho pohled. Zkus něco asi mu tě, víš co. Ale tak mu asi pomůžem teda. Co? Prozíravost? Jak to, že mám agresivitu dole? Dítě, já jsem je tam sejmul. Lepšení držení těla, dokáže hodit předměty dále, konečně, ono to je v perku. Aha. A jak to jako funguje, jakože zapomeneš házet dál a najednou ti to zase jde, jo. Moc pěkný. Jdem na to. Tak si rovnou připravím kuši. Protože tohle bude drsný. Můžu vidět přes zdi? Můžu, výborně. Tak. Ale tady truhla. Tak si něco půjčíme. Bereme a nevracíme. Jo? To, že jste tak divoký, to je ještě v pohodě. To si neviděl v action. Co tamhle s tím? Počkej, bracho. A uděláme to takhle. Něco si viděl, jo? Dobře, frajere. Tak, krásná práce. Pěkně. To je na tady ten action jsem čekal celou dobu, vole. Takže bez úmrtí. Jako úplně nekompromisně se blížíme k těm 25 a já to prostě... Nechci to překročit. Když je hodně zábavný, že jsme měli... A máme nůž. Že jsme měli zrovna v prvním díle přesně 25 úmrtí. To je docela zajímavý. Víš co, někdo ti hodí challenge a ty máš přesně ty úmrtí, který on po tobě chtěl, aby si měl. Tady ještě můžu, ne? Dobře, tak tohle bylo na hraně. Já tady ale nejsem, je ti dobře. Nekoukej na mě, počkej. To jsem asi neměl dělat, co? Já jsem si nemohl pomoct. Počkej, zkusíme to takhle. Pojď blíž. They're upon us. A oni vědí, kde jsme furt? Asi jo. Já to ale zkusím furt projít jako v tom steltu. Třeba jakože zapomněli. Ne, určitě. Dobře. Tak u nás furt ví. Jsou ve vysoký trávě, to je frajer! Dobře, tak kudy ale? Počkej tudy! Ty vole, vás ale je! Tak co teď? Ne. Pěkně. Co teď? Dostal tu. Klidu. Nevědí, kde jsme, nevědí. Jo, on už neví. A co ty? Ne, nechoď sem, prosím. Oni, vy jste dva?
Pěkně. A já mám také pocit, že máme jít tam přímo tady do té katedrály, nebo do toho kostela, nebo co to je. To je tam dolů, to nešlo. A tady dál nemůžem, tak asi vezmu bednu. Jo, to je určitě cesta dál, ne? Musí to být cesta dál. To má taky drobku, no. A ta brána nejde otevřít, výborně. Tak co teď? Ale můžeme tady z toho bobka. Wasting time, přesně tak. Jsi líbě, jak je tvrdý s tím lasem, víš co? Úplně tvrdý, mule. Masíčko. Dělej, já chci zbytky. Děkuju. Tak asi půjdeme tady? Jo, tady je pokračování, výborně. Tak těsně vedle. Tady v tom kanálu, že by byla? Ne? Arno, no on teď hraje asasina, on nemá čas. On šel do Unity na chvíli, no. No jaký jsi tvrdý, vole. Jak už je zvyklá, že zabijí, taky ne, tak prostě jenom, no a ty nemusíš, víš co, jakože, jo? Draku. Tak pojď, máme upgrade, že jo? To je jasný. Tak, sbírat ty šipky, to by se mi hrozně hodilo, asi víc než cokoliv, co je tady. Takže na ní hodí, no já dobu signiferem. To je hustý, ale. Tak vezmem tohle místo té kuše, protože ty šipky nejsou zase tak častý. A nenacházím je tak často. Tak já vezmu tohle. Takže od teďka, když budeme mít nádobu s igniferem, tak to vlastně udělá granát. Úplně nahned. Dobrý, ne. A ještě šipku tady. Děkuju. Jedem. Co je tady? Dej mi to. Děkuju. A tady toho moc, kam můžu jít? Počkej, co je tady? Lutý? Ne. Nabejtili mě. Nechal jsem se obalamutit. Tak pojďme rovnou rovně. Počkej, tady vlevo taky něco. No. Thank you very much. A už jsem fuč. Dobrý, ne. Aha, my jsme měli jít doprava. Ne, tak neměli. No tak jsme si to vlastně prošli celý. Dobrý. Aspoň něco máme. Ale kudy teď? Aha. Ne. Čů? Jo, tady. Ale já jsem slepoň. Jo? Čů? Ještě žije. Pecka. Já nevím, kam to. Jedem, pojď. Helpy! Jakoby, jestli by se dalo říct, že jsem tomu Arnou věřil. Tak udělal jsem si z něj srandu, že jo, že mi odnes kluka. Jo. Tak jsem řekl, že mu nevěřím, ale on se nezdal jako nějak špatný nebo tak. Ale spíš by nás, že on nás nezradil, on nás jakoby využil, no takže nás zradil. Jo? Prostě je to všivák. Ale chceme ho zachránit, tak asi chceme. A teď se tady určitě objeví i generál a půjdem 2v1. To nebude vůbec příjemný. Jedem! Shut up! We're taking you out of here!
To stejně na mě zkouší. Šumí jak DNA s tím hormonem. Úplně si myslí, jaký frajeru. No tady vypnem jak svíčku, vole. On to přežil. Dobře. Počkej, tady je nějaký další zloun. Ale ten se dá sundat hned. Ne! Počkej. Musíme ze zadu. Aha, tak tady z toho bude muset teď asi zapálit jenom. A je po něm. Jo, dobrý. Pěkně. Co to je, čefe? Co? Jo, přede mnou asi. More of them coming, ježišmarja, to je malá jednotka, ježiš, no pojďte, buď si ty vole. Co? On furt střílí i potom z he's yours, dobře. Ten double. Pěkně, tak, teď jsme obom sundali ten armor. Ale máme poslední nádobu. Hele, já tady z toho střelím, ten je za váma. Já vám dám, že budete dělat tanky. Tak, a co teď? Já bych vás oba dva potřeboval na jednu nádobu. Hele, to je ono, pojď. Pěkně. Vůbec sem nechoď. Tady se jedou profesionální killy. Ne! Co teď? Už to máme hotový, jo? Počkej, jak já se posbírám zásoby. Jestli tady ještě něco je. Tak, co nám zbylo? No, docela dost jsme toho vyházeli. Já se bojím, že bychom šli hned pryč po ukázce. Je to tak bejvá. Prostě smůla prde. Jo, měl jsem si to vyzbírat dřív, víš co? Ještě tady? Ne. Tak pecka, tak co mi na tohle řekneš? Ale... Co? Did it, Hugo? Yes. Breathe. Calm down now. Let's free Anna, right? Yes. Please. To, co tam teď předved, to co? A to se teď jako bude dávat na ranním chlebu, jakože si cvakne a najednou prostě št, tři týpky, jo? A zívne, vole, osm týpků, vole, a pak si prdne a celý město fuč, jo? Nebo jak to funguje? Come on. Hugo says it was his. Co on je zase spálený ten štít, jak to udělal? Nikam složit. And your mother? She won't come back. We must go. Now. I see. I'll take it from here. You okay. Ať už nás na té plavě čeká cokoliv. To si necháme na příště. She's never coming back. I know. I wanted to tell her a lot of things. Me too. But she knew everything already.
you the way you are. The way she made you. We will live. And we will heal. The scars? We keep them so that we don't forget. So that we can accept. Until they don't hurt anymore. Krásný. Plně luxus jak svině. No hned, kapitola 14. Léčení ran. No ale ty si, jako lízat bolístky si budeme až v příští části, protože tady to luxusně katnem. Jo? Ne. Tohle si nechám na příští část, borci. Jo? Jakoby poslední část, jo? Luxusní jak svině, na tu se fakt těším. Já díkám všem moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a poslední brak, učest vašte. A do poslední části. Zatím čuji zvrci.